Já vás zdravím na kanálu Čeština pomalu. Moje návštěva do salonu krásy. Minulý týden jsem byla v salonu krásy. Chtěla jsem si odpočít a trochu se o sebe postarat. Nejprve jsem šla na kosmetiku. Paní kosmetička mi vyčistila pleť a udělala mi masku. Potom jsem měla manikuru a vybrala jsem si světle růžový lak. V salonu byla příjemná atmosféra a milý personál. Cítila jsem se nádherně a skvěle.